sem. Vidím sem. Tyko, stoj mou. Dobrý, vidím zpátky. Popraví. Poleva, levá, no. Takhle, rovnic ven, jo, půjdeš takhle takového toho panáka, jo, tak, no. Zpátky, a teď takové to cupitání, jo, a na druhé straně to otočíš a jedeš zpátky z druhé strany, jo. Tak a otoč na druhou stranu a jedeš to samý zpátky, jo.